Dobrý den, já jsem David Hejneš, jsem ze Žabně a 10 let jsem tady starostou. Koho budu volit? Těžká otázka. Každopádně bych chtěl, aby Helena Pešatová se dostala do druhého kola a pak se porvala případně s nějakým dalším kvalitním kandidátem. V Žabni se máme skvěle. Samozřejmě trápí nás spoustu věcí. Jsme v Moravskoslezském kraji, je tady znečištěné ovzduší, i když to tak nevypadá, v pozadí je zeleň, ale jsme v obkroužení průmyslu a to nás trápí. Trápí nás přemrštěná doprava, trápí nás spoustu věcí, ale přesto se nám žije dobře. Co by nám pomohlo? Myslím si, že osoba, která by v Praze byla slyšet, znala nás, znala naše problémy a dokázala by je v Praze prosadit.